Na pouti. Tatínku, v sobotu pojedeme na pouť, volá tatínek na chlapce, který si hraje v pokojíku. Ten hned přibíhá, protože rád cestuje autem a ptá se, kam pojedeme? Na pouť, na Hostýn, potvrzuje maminka. Co to je na pouť? Maminka bere chlapce na klín a vysvětluje. Pojedeme se pomodlit do takového kostelíka, který je na vysokém kopci, je to kostel Panny Marie. Já už se těším, vykřikuje Tomášek a maminka už mu ani nestačí povědět, co se na tom Hostýně mimořádného událo a proč jedou vlastně až na Hostýn, když mají kostel Panny Marie doma ve městě. Z pokojíka je slyšet, jak Tomáš něco usilovně staví. Přivlékl si totiž krabici. To je kopec, na tom kopci staví kostel. Za chvíli si pak začíná hrát. Sloužím ši svatou jako pan farář. Zpívá též přitom, takže tatínek s maminkou přicházejí a zpívají s ním. Druhý den je čtvrtek a náš nedočkavec už ví, že se jednou vyspí a bude pátek, potom ještě jednou a bude sobota a to už pojedou na pouť. V sobotu je krásný den, sluníčko se usmívá na rodinku, když se usazuje do auta, jak přitom Magdalenka něco žvatlá a Tomášek si pobroukává. Jedeme na pouť, jedeme na pouť. Cesta ubíhá dobře. Tomášek čte značky a náhle volá. Tatí, zpomal! Máme železniční přejezd, 3 pruhy. Nejenom, že zpomalím, ale zastavím, máme červenou. A také závory, doplňuje v rozrušení chlapec. A už je slyšet i hlasité a dunivé. Tutu, tu. Zastavují jako první u závor a Tomášek natahuje krk, div si ho neukroutí, jak čeká na přijíždějící vlak. Ale co to? K závoře přicházejí 2 děti. Jedno děvčátko je starší, to druhé je malý kluk, který se sotva naučil pořádně chodit. Právě tento chlapeček podbíhá závoru a blíží se ke kolejím. Děvčátko se na něho křičí, pojď sem, Péťo. Ale maličký se jen spiklenecky usmívá, a ručičkama začíná ohmatávat lesknoucí se povrch koleje. Lokomotiva se blíží. Děvčátko se leká, strachy se nemůže hnout z místa a chlapeček dál šprtá klacíkem do koleje. Strojvůdce už maličkého vidí. Silně troubí, ale vlak zastavit nemůže. Tomášek v autě křičí. Uteč, uteč! Tatínek však nejenom nepřihlíží. Již před okamžikem téměř vyletěl z auta, teď podlézá závory, píhá do kolejiště, chytá chlapečka do náruče, strhává ho zpět, takže padá s maličkým na zem a v zápětí už kolem rachotí troubicí vlak. Brzdy hvízdají tak, že není nic slyšet. Během chvíle se brzdy stišují, pan strojvůdce stačil zpozorovat, že vše dobře dopadlo, proto pouští vlak dál, aby neměl zpoždění. Teprve teď začíná maličký plakat, protože se vylekal toho hlomozu a pístu. Už je však klid, vlak je pryč, k ležícímu tatínkovi běží maminka, bere mu vřískajícího chlapečka z náruče a vede ho ke stále skoprnělé a strachem stuhlé holčičce. Tady máš bratříčka a podruhé na něj dávej lepší pozor, už mohl být přejetý. Děvče však nemůže mluvit, celé se třese strachem, najednou bledne. Maminka ji podpírá a volá na Tomáška. Podej mi termosku s čajem, je u sedadla. Tomášek šramotí v tašce, vytahuje termosku a maminka dává napít vystrašené holčičce. Konečně jsou obě děti uklidněné. Děvčátko už se může postavit a v zápětí jít. Bere malého za ruku a oba odcházejí. Snad si teď už bude pamatovat, jak má bratříčka hlídat. Říká tatínek, usedá za volant a rozjíždí se. Je třeba jet, neboť se tu při delším stání vytvořila velká fronta aut. Tatínku, dej přednost. Hlásí poctivě Tomášek. Táta rychle brzdí a zastavuje. Po hlavní silnici přijíždí auto. Málem bych tu značku přehlédl, ještě že jsi mi to nahlásil, jsem z toho kluka moc rozrušený a unavený. Zastavíme a odpočineme si. Auto skutečně vybočuje ze silnice a v zápětí stojí. Tatínek šeptá, díky pano Maria, že jsi nás chránila, že vše dobře dopadlo. Potom všichni vystupují z auta a venku skotačí. Rozesmátí pak znovu nastupují do auta, aby byli zavčas v Bystřici. Odtud mají jet autobusem na Hostýn, protože autem se tam nesmí. Pak už vše probíhá podle plánu. Příjezd do Bystřice, zaparkování auta, výjezd před panem autobuse nahoru a pak po chvíli chůze se před naší rodinkou objevuje řada schodů. Je jich tolik, že Tomášek jen stačí vzdychnout. Je, proč je tu tolik schodů?
Dříve se chodívalo a ještě i dnes chodí na pouti pěšky. A to až z domova nebo alespoň do toho kopce, a tak ty širé schody moc lidem cestu usnadnili. Podívej, my je také použijeme, vysvětluje hned maminka a stoupá na první schod. A budeme je počítat, přidává se k výstupu radostně Tomášek a volá. 1, 2, 3. A potom počítá až do 20, pak ještě jednou a potom už počítat přestává, dívá se na krásný obraz Panny Marie, která drží v rukou Ježíška. Tento obraz je nad vchodem do kostela. Netrvá to dlouho a už jsou v kostele a Tomášek ukazuje ručkou a šeptá. Tam půjdeme. Úplně vpředu je soška Panny Marie, která drží v rukou Ježíška. Tam se chce chlapec podívat. Směřuje tam celá řada lidí a tak musí počkat chviličku v řadě, až se dostávají za oltář, kde je soška. Pak je tu namalován a vymodelován celý kopec a dole pod ním prchající vojáci a hořící stany. Co to je? Ptá se v tichém údivu chlapec. Tatínek má v ruce Magdalénku, maminka se sklání k Tomáškovi a začíná mu vyprávět. Už je to moc dávno, co se to stalo, a právě tento vymodelovaný obraz to připomíná. Vidíš ty prchající vojáky a hořící stany a vidíš ten blesk, jak míří mezi stany? Ano, maminko, ten zapálili ty stany, že? No ano, ti vojáci zde jsou Tataři a ti chtěli, aby jim všichni lidé sloužili a byli také moc ukrutní a zlí. Lidé se jich velice báli, proto před nimi utekli na tento kopec, kde nyní stojíme. Tu měli zřejmě nějaké opevnění, ale věděli, že před Tatary se mu neobrání. Tak se stále modlili, aby je Panna Maria svou přímluvou zachránila, aby poprosila Pána Boha, aby tento jenom pokynul a svou mocí boží přemohl silné a zlé Tatary. Ti už se dole chystali, že vyjedou na koních na kopec, všechno tu zapálí a lidi zabijí nebo odvlečou do otroctví. Velitel Tatarů seděl na koni a začínal dávat rozkazy všem vojákům. Panna Maria však vyslyšela prosby ubohých křesťanů, kteří se Tatarů báli a určitě by se jim neubránili. Najednou se v dáli něco zablesklo, za chvíli už blíže a krátce na to začala obrovská bouře. Jeden blesk stíhal druhý a svým ohněm zapalovali stany Tatarů. Všude buráceli hrozivé hromy a Tataři byli tak zděšení, že s hrůzou a bouří zbyté otáhlo a už se nikdy začali prchat. Jejich velitel vzal do zajíčích, celé vojsko pak rozvrácené a bouří zbyté otáhlo a už se nikdy nevrátilo. A lidé nezapomněli na tuto událost a chodili se na tento kopec k paně Marii modlit. Později tu postavili kostel a chodíme se sem modlit paně Marii i dnes. Prosíme ji o ochranu a hlavně o to, abychom měli rádi Pána Boha i ostatní lidi. Maminka končí vyprávění a chlapec pozoruje nádherný obraz. Mami, já bych také chtěl, aby mě Panna Maria ochránila. A také Magdalenku a tebe a tatínka. Však proto jsme sem přijeli, abychom Panu Marii prosili, abychom jí svěřili celou naši rodinu. Mami, přerušil vysvětlování Tomášek. A Panna Maria nás slyší? To ví, že ano. Je přece u Pána Boha a Pán Bůh je všude, proto nás slyší. Maminka se pak potichu modlí, i tatínek se modlí a Tomášek je neruší. Ví, že prosí Panu Marii o ochranu. Pano Maria, opatruj nás všechny, šeptá chlapec po chvíli. A pak už se všichni modlí, pod ochranu tvou se utíkáme. Loučí se a odcházejí. Venku se Tomášek svobodně rozbíhá, ale teprve teď si všímá, co je tu všude obchůdku. Jak je možné, že si jich ráno nevšiml? Mami, pojďme něco koupit. To víš, že půjdeme. Všichni míří k obchodu s cukrovinkami. Maminka nakupuje u pultu a vrací se s dvěma krásnými perníkovými srdci. Tu máš, Tomášku, pověs si srdce na krk. Stejné srdce dostává i Magdalenka, směje se tomu, jak se jí na krku kývá. Tomášek přibíhá k mamince a volá. Já bych chtěl ještě jedno srdce. A proč? Já bych chtěl dovést srdíčko také Vítkovi. To víš, že koupím, jak jsem mohla zapomenout. Diví se sama sobě maminka. Ještě dlouho se celá rodina potuluje po kopci, procházejí i celou křížovou cestu. Nakonec se dají do autobusu a ten startuje, aby je zavezl dolů. Tati, mně se tam moc líbilo, já bych sem chtěl zase přijet. To víš, že za rok se na Hostýn zase vrátíme. To už bude Magdalénka běhat a bude se nám lehčeji cestovat. Tomášek nic neodpovídá, jenom se upřeně dívá na svou sestřičku a přemýšlí. Tatínek přece říkal, že už bude Magdalénka běhat a představuje si, jak se spolu budou honit, schovávat se, dělat hlouposti. Zvedá ručičku a hladí děvčátko po vláscích. Autobus hučí a v zatáčkách se naklání, ale Tomášek z toho nic nevnímá. Stále hledí na svou sestřičku,
a představuji, jak se budou spolu honit.